Jsem tady, baby. Přímo, ty vole, normálně z vany. Jsem váš, jsem vlhký, jsem mokrý. O můj bože, ale jsem připravený streamovat skákací píčoviny. Přeji vám příjemný průnik tohoto týdne. Prdel umytá. Sejrek taky. Parádička, čau Stropo, čau Smurfe, čau Vikito, čau More, čau Rajzo, čau Koro, čau Kostyo, čau Profo. Čusek Velen, čau Jimmy a ty vole Atropolos, no to jsou k nám hosti. Kurva fix, ty vole, kvalitní intro, normálně. Říkám si, jestli dneska náhodou nemám dát loko, ty vole, ale ne, hele, budu pokračovat hezky pěkně v Hanzovi a nemusíte se kurva bát. A dneska jsem opět jenom váš žádný vyprcaný multistream. Těsně před streamem ztratil to není pravda. Ne, to bych si nikdy v životě nedovolil. Doslova jsem ho ztratil už před týdnem. Já jsem měl den, že jsem dostreamoval a šel jsem spát. Probudil jsem se, uvařil jsem si oběd. Streamuju, baby. Doslova v mém životě se neudála ani jediná prostě píčovina. Prostě uvařil jsem si večeři, uvařil jsem si oběd, abych potom, ty vole, jakmile to vypnu, měl prostě co žrát a easy peasy, jsem tady, kurva, fix, ty vole. Můj život je streamování, ty vole, nemám život, nemám nic, kurva. Do píči, mám jedinou touhu. Ale hele, chat, začínám být poměrně fiky. Já si nedělám prdel. Cítíš teď nějaký vztek? Co, božte? Tlustoprde? Máš sádelnatý břicho, ty tlustej zmrde? Ale hele, však dobře vypadáš, to doslova řekne i jenom žena. Dropneš dneska Herdin incident, proč bych? Já jsem... Proč? But why? Nezapínej to. Já se rozhoduji mezi 4 streamerkama, kterou budu koukat, nedělej mi to, tady budeš, ty svině! No, co udělal? Nazval mě opět, ty vole, velice nevybíravým způsobem ožralej píčus. Starý Vojta, prostě to je old school Vojta. Potom tam koukal na OK, chat, Herdin to zastratil. Pavel včera koukal na video, jak hraje Dark Souls. Mladý Herdin hraje Dark Souls. Dropnul N-word. Mám z toho klip. Takže, Pájo, jdeme obchodovat, OK? Zmrde. Už žádnej Lidl Vojta, nebo klip přistane na patřičných místech. Slyšíš mě, čuráku? Kdo jinému vyhrožuje smrtí, těžkou újmou na zdraví nebo jinou těžkou újmou tak, že to může vzbudit důvodnou obavu, bude potrestán odnětím svobody až na 1 rok nebo zákazem činnosti. Slyšíš mě, čuráku? Ale čet, já se budu muset asi důčesat, tohle nedám. Vyfénuj rovnou, ale čet, to nebudu moc držet vaši pozornost. Co chudák Adin? Co když neudrží pozornost, jo? Co když je to z tohohle zoomerskýho ranku? Však to máš dobrý, jo? Docela. Shave it, go bald. Ne, ty vole, jak jsem říkal včera. Hele, vem si, jo? Dívej. Tady tenhle to má za chvíli, plešatej, ženská, vyholený strany jak já, tenhle taky bude jednoho dne plešatej, jo, hele, nebudu se přidávat na temnou stranu, jo? To už rovnou tady opravdu můžu zase začít reagovat na různé věci. A že toho tady mám, ty vek. Špigý, nazdárek, ty si plešatej. Ještě ne a dělám všechno pro to, abych kurva nebyl. Takže tak, bys vypadal jako Roden v Hellboyovi, takže neskutečně sexy a zároveň nebezpečnej a zároveň by na mě šla každá jedna blondětá kunda v chatu. Ženy neexistují.